Mhm. Kuhni, jsi na druhou stranu. To je přírodovědecký dokument o žabách. Co? Tak já jsem tam klacek. Tady je další. Tady. Klasa. Žádná není? Všechno se zabili. Počkej, děti vole bude jak tam debili. Tak co? Házeme, a to je daleko. Musel jít stoupnout do vody. No, stopy. Nebudu. To je zkus. Třeba maminko, třeba mi zastrčila tílko. Protože ten kláček nenatáčí, co? Co tam děláte? Co bordel? Vidím tě zblízka, vidím tě až do mozku tím uchem, zečku malinký. Já muchem. Muchem? Já mozečku malinkýho, mám větší jak ty. No, protože máš větší hlavu. Píča. To dělají ty dready. Mrtěme na to, čo mají děravý boty. Chceš přetáhnout? Ty šáhneš tím na mě. A schodím tě tam. Já bych se zvinula s ramenem. No. Žáby, chci si povídat, žáby, jakou máte řeč. Kvá. Tak si se mnou, ne? Kvá. Na tom bošelecké maso, helejte, vypadne z kosu. Rány, jsou hrály, schodily se z mozku. Rály, už jsou hrály, schodily se z mozku. A nejsou všechny pany stejný, některá má oči černý, některá má oči. Tam koukej. Cože? To by se si nenahodila. Žerkomár! Já jsem si chtěla... Au! Ach jo. Asi. To se ho schválně. Jsem chtěla jít tak, že se... Ach jo. Co to je, jak se tomu říká? Dirigentská hulka. No, prostě hulka. Wingardium Leviosa! A žer slimáky. Neumí. Ne. Co jste říkali? Nevím. Tam byla ta kulička. To je rychle... Nevím. Zafonka. Hm? Pičo, vidíš tady nějakou se tou kouli? Podívala. Prej. Já ti musím něco říct? Jsi čura? Ne. Kaka? Ne. Jsem chlap. Mám koule. Káně si. Nekoukej na mě takhle. Kaž to zkusím. Nemůžeš.
Nemůžeš. Nemůžeš. Já můžu všechno. To je poprvé, jak to prosek. Já bych chtěla vejce, když to něco. Vejce? Vejce? Co s ním? Co? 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 Ty ještě jedno mě s tím flákni. No, ty jsi jak ten, Po? Tinky Winky. No, měl ten. Ahoj. Ahoj. Co? Nekoukáš na celou dobu. Koukám? Koukáš? Jo. No už se nebavíš, ale. Ale jo, babi. Ne, nebavíš. Když tam víš na tom. Co ty děláš? Vypnout to. Já už se koukám.